názvu tohoto herního videa jsme tady s spoustou lidí. Sheldon třeba, já nevím, hlavně už nezvej. Taser. Ne, on vždycky takhle pozdraví a pak řekne s. A ty ti dělá v tom Space Engineers. Ne, musíš to říct takhle. A prostě asi 5krát jsem to tam musel říkat. Ne, tak já vždycky řeknu s mnou. Tak tohle bude napínavý souboj, protože je to opravdu nefér. Ale tady je super, podívej na to. Nefér, vy vydáte za 4. Hele, udělej to. Kluci, já jsem tady. Kluci, asi budu nejvíc potřebovat pomoc od vás. Já vím. A takže to jde uprostřed. OK. Matěj! Pytle, to mě nebaví. Dáme, kterou si vezmeš expo, vezmu si nějakou expo. Jo, vezmu, ale nevím ještě jakou, to si pak když tak rozdělíme, tak ještě ne. Tak kterou ty seš tohle? Třeba. Ale kámo, jako policie asi takhle, jsou tam 3 terani, takže já předpokládám, že budou mít aspoň jednu barikádu, takže já tam se zerlingama neproběhnu. Nekecej, že budou mít barikády. Počkat, my máme dělat barikády. Cože? My máme dělat barikády. Já vám radit nebudu. No on zase ne, Zerglink je malý, že on dokáže, myslím, že když ho postavíš blbě, tak tam dokáže projít. Což, když je teď Vítek staví blbě. Jo, Vítku, zbourej to, co ty teďkon postavil, vlastně. Ne, já to stavím dobře. Už bouraj, ty krásný. Kámo, zaplať pánbu. A tak mám pravdu, ne, Matěj, zase. Cože? Že zase, když je postavíš blbě, tak A tak tady jde jenom o to, ten StarCraft je tak jednoduchá hra, co se týče stavění těch barikád, když se na to podíváš. Tam máš těsně kostičky, tam máš pixel vedle pixelu, tak jako nechápu, to že je Matěj. Kámo, Maxi Pixel. Tak co? Jak zvládáte? Hele, postav tam bunkry a ne tyhle ty blbý věci. A takže tam staví ty, jak se tomu nadává. Určitě tam staví supply depoty, tak pojďte zvedat. Hej, ale teda máš snad jediný jako barikády, ne? V podstatě. V podstatě, hele, ono popravdě je jenom takhle. Ono, ne, barikády mají i protosové a zergové. A naopak zergové můžou stavět takový ty barikády, které máš jako, že můžeš vykopat tu budovu a přesunout ji jinak. Ale prostě nepoužívá se to a já si myslím, že by se to klidně používat mohlo. Byla to taková drsná strategie. Ale zase vem si tohle, ten supply depot je na 2 využití. A tak to samý, tak víš co, tak to je, tak to máš jako, když to máš jako obranu, zároveň barikádu, tak to je taky, to je všechno na 2 využití. Ne, Not enough minerals. Kdo co ničil? Já. já to no. Já jsem taky ničil. Hej Vítku, tady už se tady už se bunkr postavit nemůže. Kluci, právě jste to tady docela podělali. Co, kde? No i když ne. Do pytle. Hej, ale Honza by tu měl mít taky ty. Honza by tu měl mít taky, aby se dostal i bez nás ven prostě. No, tak to jako... Honzo, tak já ti tady jedno místo uvolním, aby si tam mohl udělat ten supply depot. Všechny. Čem to tady dostal na...
Proč to ničíš, bys to zničil ne manuálně. Tak bys to dostal i peníze. Ne, nedostal. Ne? Musí to zničit během stavby. No, ha. Si to dostat zpátky ne. Hej Matěj, pošli mi prosím nějaký minerály. OK. Víc aktuálně nemůžu. Jo, OK. No to přece jenom není lehký, to co právě teďka dělám na ty minerály, takže... Kluci, to ale mě v soubojích mi přijde mnohem lepší ten Warhammer kvůli tomu, že tam vlastně máš Tolik se nemusel, podle mě. to, že tam máš ty, Není to Warhammer, ale je to Warhammer. tak Warhammer, to, že tam nepotřebuješ to, že ti tam za prvý, když střílíš, tak každá ta střela se netrefí. Prostě není to, že ty prostě střílíš Hej, a to a každou se trefíš. A tak je to, že ty tvý jednotky můžou běžet a střílet. Sice to má míň přesný, Co chceš? ale je to... Kluci, co znamená ten? Co je ten missile turret? Missile turret, to je tureta? To je protiletadlový. Jo, no tak to je na ní celkem. Kluci, trafy, nestáhneš prosím jednu tutu, tadyhleto, Co? já si jinak nedostanu ven. Dík. Complete. Hoši, nemá někdo trošku nadbytek ve spinu? Ne. Na spinu, no trošku. Tak jestli bys mi poslal 25. Aha, dík. Ne, ale já si teď už To zase jsem nemám poslal žádnou. takovýto. Já jsem poslal asi 250. Já 200. Já vám trošku vrátím. Kámo, toho máte nějak moc, ne? Se Ne. slyšíte nějakým přebytečným blahobytu. Jo, jestli potřebuješ gas, tak já ti taky dám, Matěj, jo? No tak přesně jsem ti to chtěl navrhnout, ale já nepotřebuju na aktuálně. Nepotřebuju vůbec. Teď mi to zavře. Zavři. No zavři to, protože oni znáš je. A co znamená to Season Turret Tower? Sensor Senzor. Tower. A to dělá co? Odhaluje. Jo. Už na dálku, jako když k tobě jdou, tak ti to Tak si tam ukazuje, padneš. že tam prostě, Insufficient best speed gas. že tam prostě někdo jde. Kluci, mám dělat tohle z to? Tady jak ukazuju. Research complete. Co? Ne, Ne, proč ne? oni tě najdou a zničí ti to. OK. Protože my na XP neutočíme, tak toho oni využijou. Jako, jestli to říkáš takhle jako, říkáš takhle způsobem jako, protože oni jsou svině a oni útočí na expy, ale oni takhle, princip toho je vlastně celý státkan závisí jen na ekonomice. Já vím. Takže ono jako celku hodně záleží, jestli útočíš na expy nebo ne. Fian, já ti říkal, že to nemá cenu. Research complete. Chceš minerál, Dané? Jo, potřebuju. Hele Vítku, jak můžu zničit tohle z to? Jo, takhle. Dobrý. Hej, jak jsi to udělal, že ty budovy vypadají takhle z to? Vítku. Nenič to prosím, nenič to prosím, nenič A to prosím. co? A co? No to kamení, abys neničil. A co? A proč máš ty budovy takhle zbarvený? Jo, Ty to jsi- je, když si uděláš orbital command. To tak
tam máš X a tím se právě že takhle vylepšíš a vlastně dají ti víc z toho místa. Not enough. Our allies are being attacked. Proč to nezahrabeš, Fejline? Musíš to zahrabat! Ty miny! No tak jasný. Tak já jsem se na ně nevšímal. Ale z těch si přijít tak o 200 minerálů. Myslíš, že mu to vadí? Dělej, zavři to, Fejline! A proč to nemám ničit, Vítku? Proč, prosím, nech mi to zničit. Ne, pak se k tobě okamžitě dostanou. Jaký kamen? Mí marňáci jsou jako, nejsou už mrtví. Takhle musíš. Ty krásně. Ty jednotky jsou nějaký čím dál tím dražší. Taky ti to tak přijde. Teď před chvilkou jsem měl docela dost minerálů, ale teď fakt nemám, sorry. Ale ve spinky mi dám. Ve spinu mám dost, díky. No. Jo, no, ať to může to zkusit asi. Já se musím poradit s Vůzkou ještě o tom. Asi by Růži ale nebyla s tebou ve družině v šestce. Protože vy jste nejsilnější, vás je neví. Bych mu musela dát Ty silnější. a co mi řešila, nevím ke komu bych to radil. Jú, Honzíku, co jsi to vyrobil? Ne. Tady. Ne, to je Vítek, aha. Jsou helbety. Fejline, otevřeš mi, prosím. Jo. Research. Base is under attack. Pozor. Jak se udělal, aby ta budova měla nad sebou to? Přesně proto jsem říkal, abys tam nelez. Jo, ale proč má nad sebou to? Utíkejte, utíkejte, utíkejte! Tak prý ne. Najde jeden. Co je, já jsem si chtěl jenom udělat expu. Ale my na XP utočíme na rozdíl od vás. A však se, Dané, že na druhé straně, jak Vítek říkal, nejnič ty kameny, bude Tonda. Ne, to bylo na té straně, jak jsem byl teďka. No i tam, když se podíváš, tak už jsou poškozený. Understood. Let's go. I heard that. Mineral research completed. Well, hallelujah. Here's your stop. Tondo, tadyhle se neumí útočit do země, to musíš složit. Our allies are being attacked. Ale přišli jste o to, de facto. Se vám nevyplatilo. Oni jsou docela drahý, to bych nebyla, to pravda. Ha! Dane, sleduj, viděl jsi to? Jo. Tady mám toho medika. Well, hallelujah. 6 torpid, kolik máme? No tohle jak si to děláme, ne? To máte vyhraný, jo. Well, ale... Tam nechoď! Ve spinu. Fejline, hlavně tam nechoď. Von, tam má ty... Zerglingy. Magnum má tu tohle.
tasertunu tohohle, a ještě víc tohle. Enough energy. Co tady chcete s těma marně? Hele, Honzo, ty jak mi zničíš ty zerglinky, budeš toho host celý tobě. Neparkuj tam, ty. Říkám ti to teď. OK, OK. Musel jsem si nějak... Ježíš, to piči. Myslíš, Já nevím, co si mám dělat za jednotku. Tak. Do pytle, do pytle, do pytle, do pytle. Mineral field depleted. Hail from the medic. Medic core is ready. Ready for action. Mineral field insufficient. Best being Sakra, jak to, že už nemám žádný minerály? Ne, jako já v základě nemám žádný minerály. Cílinová armáda rozdrtila Magnumovi Maraundry. Jaký to nebylo moje? To je moje? Ano. Jo, a díky za minerály. Do prdele. Proč to musí stát všechno tolik ve spinu? Protože vám dali ty ve spinu a dal bych tě, když byl jsem v pohodě. Vole, Mati. Sem. Ty, Tady jsem, haha, haha, Péze. Já jsem okay. Kolik marňáků? víc ve spin. Cože, Honzo? To už mám, to už taky mám. Tohle ještě nemám. No přesně tadyhle musíš, Tondo. Přesně. Co až co, já nevím, na co mluvíš. field. Na tebe, na ty tvý úžasný věci, co jsi právě teď postavil. Já nevím, na co mluvíš, ty vole, to je debata mezi nimi. Jo, myslíš na tyhle ty věci, tak už jo, už vím. O čem Jo, mluvíš. počkat, já vlastně chtěla. Hej, pošlete mi 100 ve spingásu, nebo 100 pade. Počkej. Nemám. Potřebuješ Ale pošli mi to Díky. trochu toho, já to tady trochu... minerálu, OK. Rumory. Dejte stačí. Jo, litr stačí. Když se tady hráte o stovku, já si tam nenesl litr stačí. Musím tady trochu zvětšit obranu, víš? Jenom trošičku. Já už zase nic nemám. Mineral field depleted. Já taky už toho nic moc nemám. Honzo, víš, jak ty máš tu svoji základnu? Cože? No, jak máš Our ally tady tu svoji základnu, tak jako je trošku rozdrcená. Bo jako, furt ji tam jako máš, ale... Do pytle, ty byly silný. Co to dělá? Do pytle, nesnáším to. insufficient. Best being gas. Jo, na tohle aspoň mám. Já už nemám nic prostě. To je tam nejde. Proto Allies are being attacked. Research complete. Víč, štěpko jedna modrá.
Můžu se zeptat, proč tam je silnice? Nikdo neví, neřeš. Ty brďo! Matěji. Co je? Víte, jak mě tady zničil toho, tak jsem se mu pomstil. Ale to jsem nebyl já. To jsem byl já. Tak to máš to. No jedno, je to váš tým, je to vaše zodpovědnost. A bude to tak asi tím, že mám hodně upgrade. Docela jedna upgrade. Sám se divím jak moc. No, skoro nic nemám. Vyráběj. No právě, ale já jako nemůžu, když nic nemám. Research complete. A já jsem si chtěla to zakopávání, já nevím, potřeba je Jestli vám to nevadí, tak já si vás trochu skennu, jo? Mně to nevadí. Počkej, a kde teda těžit? Kluci, Čurák je tady. Čurák je tady na cestí, tak to je dobrý. Kluci, chcete nějaký ty? No já už jsem na super. To schoval. Ty hajzla. Takový stealth taky. Hele, jak můžu udělat, aby byly neviditelný ty letadla? Research complete. Kde to můžu vymyslet? Aby ty V tom letadla byly... reaktoru. Jakým reaktoru? Our allies' base Tam máš reaktor. V tom Fushinkorm? Ne, v tom reaktoru. U té budovy máš reaktor. No tak v tom. U té budovy, jaký budovy? Ty vole! base Jo, jasně, tady. Naštěstí mají dobrou čauši. Použijte létající jednotky. Použijte letající jednotky. Co udělám? our SCVs Co kurva? Co na to? Co udělám? Blik. Co to je? A co udělá Dan? Přijde na pomoc. Do pytle. Jste moc silný. Nejsme moc silný. Já nejár doplnit zásoby nemám teďko aktuálně, potřebuji to. our allies' base is under attack. Insufficient rescue gas. Stavy armády. Bam, bitch! No, my jsme prohráli. Nečekal jsi to, co? Nečekal jsi to. Insufficient No, já nic nemám už. No to je failin, proto je modré, já si říkám, že ten žák nesedí. Sorry, Tondo. Tu, Cípol všechno. No, Generály na odlomu. jo, jsem. Tak se stáčí. A boom, bitches. Wow. Víš co, Bam! Kaboom, baby. si myslíš jenom ty. Akorát přesně včas. Budeš litovat, kamarád. Říkáš komu? Čem? Já nemám moc prop. Já mám všechno obsažený v těch ve vojácích. Dobrý docela. Já zase nemám nic. Jo, mám 3 dělníky. jste akorát moc hrozně silný. Vy jste ale zase máte víc. No a co? No skvělý, fakt jako. No ale my to neumíme hrát.
Já už zase nic nemám, tam přišel To jsem přesně Matěj. chtěl říct, že když tu hrajete, tak začne do toho říkat, že to nevíte hrát, to je o ničem. Se musíš naučit hrát a nehrát furt s módama a pravidlama. No teď jsem si to postavil, Matěj. Či zdali já nešel do útoku. Jsem nikdy neřekl, ale jo, tak můžem. To je celku jedno. No, ostatně já mám dost minerál na to, abych tu armádu potom rychle obnovil. Ty vole, ty než zaměříš, ty vole, si snajpa na půl. Are being attacked. Our Jo, allies' ty vaše atomovky. To moc. A konka si všelky jsou k hovnu. Ty jo. Tak pojďme na ně, jdeme na ty reaktory. Ne, ještě necháme chvíli. Jo, ještě je necháme. Počkat, tady to se jako nedá přesouvat, když to, už to má tu ganu? OK, vracíme se, Dana, jo? Stahujeme. I když víš co, počkej. Máte nějaký jednotky? Ne. Jo, 2, někde mám schovaný 2, ale nevím kde. No, OK, tak... Já vám zničil tady ty reaktory, těch mě je trochu líto. Dobrý, tady to mám nechám hodně, to je v pohodě. Jo, tak tady se někdo zabejtil. Uděláme, aby mohl přijít úplně bezbariérově. Tak, udělal jsem, udělám bezbariérový vstup, máme bezbariérový vstup dané a ještě potřebuji, jo, ještě tady dělám budu vypušený taky. Dane, Jak se snažíme a ono to nejde. Takže bez upgrade, jo? Our allies' base is Všechno, tak, ještě tady ty reaktory doděláme. is under attack. Vy jste úplně mimo, já chci, abyste mi to zničili ty rouče. tak porušil. Já nechci já nechci ten tam víc, já nechci, je jak to, Nemáš nějaký minerály navíc? ale jo, mám jenom tu pošlu. Our allies' base Nejde mě prosím těma roučema nechybně. Jenom určitě to zničili, dobrý. Necháme, Dělej marďáku toho! No, my jsme zničený. Pak jsme bez minerálů. Já nemám minerály! Mám jednoho To je takový, já těžaře, mám jednoho jedinýho. ale Vítku, zrovna ty jsi mě osobně říkal, jak mě rozdrtíš, takže Ale já ne, protože vím, že jsme slabí. ano, Dělej příteli, těž. Aha. atomovky trochu, ne, jako, No, ne, že to bych je zde Řekl se bez atomovek. Povolit atomovky, tak tady už nejste. Jas, hele Vítku, prosím, mě docela rozvypáčíš. To je furt vždycky, kdybychom povolili tohle, tak už tady nejste, kdybychom udělali tohle, tak už tady... To udělej, sakra! No ono, já atomovky dělám úplně jako první, tak jako teďka to už nejde, když tam máte tuny detektorů. Prosím ty minerály, Matěj, já umírám. Já bych prosil taky pár těch minerálů. Akorát stresovej, stresuješ, ne? our allies are being attacked. Ty vole, daj mi sekundu, to nebylo. Počkej, já musím to dělat. Aha. Sklad na minerály, jo? Jo, tak. Uší, no, protože se mě, jestli ty nestane tohle, já... Ty vole, co to je? Můžeš mi říct, co tady dělá ta tvoje Co? Berkova, co to? Moje? Berkova! Jo. Co, to tam byla už. To bylo. Ale Dane, mě tak mě napadá, že sice do všech směrů, ale tady... Dobře. Zabít. Kámo, co? Co, Feli, jdeš zpátky, co? Co?
Kluci, nemá náhodou někdo medivák? To je co? To léčící letadílko. Ne. Škoda. Toho šiklo by se. Ale Dane, rozjíždím zase ty, jo. Expinoš. Počkat, on tady už není Failin. Jsem tu. No. A většinou, že tady máš ještě základnu. Tak neuvěřitelně opravným způsobem, že by to tam zabil. Kapitle. A proč ne? Jo, já jsem ti tam poslal jedině, ale to je. We are champions, my friend. OK, tak já tam ty hry pošlu. A už já si trošku koupíme. No pytle, obě mý jednotky mají tak málo života. Takhle dělej, no, hurá, no, že jsme takové. Já jsem ještě neumřel, ještě tu mám něco. Kluci, máte vůbec někdo nějaký minerály? Ne. Máš základnu, já mám tak maximálně na SCVčka. To je co? Tak a to je kolik? Pošli mi to. Prosím. Víš, máš jedno SCVčko. No tak mi pošli. Tady máš Hele, ale- Alt G. Vítku, teď ale ty máš? Já nic nemám. Tady máš. To je moje? Ano. Jo, aha, to je moje. Tím pádem docela jo. Ještě chvíličku počkej, no. Já mám furt jen 2 jednotky. Máme totiž supply limit, ale bavím se toho, že tam budou být přesně invisible jednotky, takže já radši když to udělám tomu, jak se tomu nadává, overseer. Snažím se přežít. Kámo, tak na tohle nemáte 2 upgradey, už dělám 3. A víš, co je super, já jsem si postavil 3 budovy na upgrady, tím pádem dělám 3 upgrady na jednou. Snažím se přežít. Ready for dust off. Dneska nebyla tím kontrol 1. Tak když jsme u toho čekání, tak ještě chvíli počkáme, jo? Jo, prosím. Počkáme ještě chvilku. Chceš ještě nějaký minerály, když teda taky sám nemám úplně požehnaně, ale No, jako jestli by Kluci, mám medivák, kdo chce vyléčit nějaký jednotky. Já tady uprostřed, podívej, vidíš? Vidíš, tady je ta moje jediná jednotka, kterou mám. Já nemůžu léčit tady, ale počkej. Možná čekej. Jo, vyléčím tě. A kde seš? Už běžím. Už tě spravuju. hej kámo, to jsou ještě ty, teď tam oficiálně potřebuji každýho drona, protože už mám to play limit. No, tak tam nebyl. Not enough minerals. Co Dane? Chceš, jo, aha, už jen tam čekám. Cože? Dane, ještě ten nás. no, Jdem. počkej. Ještě ne, prosím. Tak si to můžu hrát. Dobré. A na co stejně jako, tak to vám modelujeme s. No a co? Nás teda neklamete. Já už to dělám. Prdele, jak jsi to našel? Tak ten, Ještě čekej, já nám dělat v podstatě, Oh, kámo, já mám ty 3 upgrady, víc udělat nemůžu. OK, co líbí se vám to? Moc ani ne. Má battle cruisery. Co Vítku? Řekneš mi to? Něco na způsob, kdyby jsi takové... Vy jste lepší než my. Kámo, zaplať. Tady se 2 postavení dělá. Jedem. Kámo, oni mají tam siege snad, ne? To je zachránce moje jediná jednotka.
Kámo, ne, já jdu na výkary, co mi to musí. Dane, pojď na obešnou, běž na obešnou. Jo. Vítku, Our allies' base is under tady to máš. Sežer svoje atomovky. not enough minerals. Our base is Ale já nemám atomovky. A Dane, neser. No jo. our allies' base is under attack. Tak co, už nejsiš takový frajírek, co? Já se nejto vyhrajem. Our allies' base is under Nebudete dělat takový to, jako že zdrhnete s jednou jednotkou a pak budete to. Twitter, tam ne. To vy jste hrozně silný. To není to není síla. Tady jde o to, že my jsme si jenom budovali armádu, my jsme ani neútočili jakože live, když to bylo řeknu, jsme útočili skoro tahově. To je failina a ty byl tady ten, kámo, ne, ty jsi byl tady ten, já jsem šel na druhou stranu. Škoda, Kam s nevadí. tím jdeš? Honzo? our Nikam. allies' base is under attack. Teorie z toho měl náhodou docela dost, já myslím, že bychom mi nedali. Ty kámo, tady mám ještě jednou zaravenou. Dobrý, ne? Dáš tam prosím to WoW. Kámo, kde ještě jsou? Ještě tady možná jeden. Ten WoW Burning. Ta WoW tak se- Footman. Kámo, vy jste měli úplně všude ty, ne? Jak se tomu nedává, vy jste měli všude jednotky, když to takhle řeknu. Ne. Base is under attack. Our allies' base is under attack. No. Jo. Ale kam chodí těžit? Ale tady, skedni to ještě tady. Ne, ty to nevidíš, je to tady, Our nahoře. allies' base is Já under vím, attack. kde to je, ale bojím se toho, jakože. Ne toho, že by nás porazili, ale bojím se toho, že tady budu běhat tak Magor a hledat jejich jednotky. Jo, no. Tady to taky není. Teď se chci zeptat, kolik se budeme učit kterou moc to nerozliším. Jo, Matěj. Martin Rota říká, že ty že hydraliskové jsou plně na prd a roučové. Že jediná jednotka, která se dá používat, je Zergling. Jo. Kámo, Vítku, jednak Martin Rota není profesionální hráč a tam můžeš stejně jenom pobrat, když si to vezmeš, to je taková ironie. On není tak blbý, aby si myslel, že jediná jednotka, která se dá použít, je Zergling. Je tady něco dané? Nevím, rozmysťuju. No tady něco je, tady. Our allies are being attacked. Vojtka je tady všude. Filip má úžasnou strategii. Všechny narvat do jednoho rohu. Ne, já ji mám rozmíštěný po celé mapě. Ne, do pytle teď mě našel. Po celý mapě přesně tak. Takovej hide and seek. Ne, ale já je mám ve všech křovích prostě všude. Kde budete chtít hledat, tak tam mě asi najdete aspoň jednoho pajduláka. Ale já mám posledního buldra, který mi právě dan krotí. Ne, už má jenom 15. Tak já už jsem umřel. Vítko, kde jsi ty? To Tunda tady lítá. Ne, do Já? pytle. Kde jsem já? Já už jsem dávno mrtvej. Můj poslední buldr má Počkejte jenom chvíli. 10 života. A mrtvej. Ne, pak máš ještě to, Jo, a jo, dvě jednou banší buldra. a jednu command center. Úplně v rohu naštosovanou. Hele, ale proč to Tady říkáš? proskenuj všechny rohy, dělej. Úplně rohy mapy. Tam ne, OK, dál. Tady, vidím. Tam musíme lítat, Danet, zvládneš to? Jo, A dlouho. tak si to užij, no. Lítat tam. Ti tam letí požehnání, Tondo. I má tam Tunda ještě nějaký?
No, má tam komance, ale kdyby s Vítku, Jak letí, ne nad Matějem. opravdu Vítku jako zkazil jsi mu to. Jo, Vítku, zkazil jsi mi to. Jakože, sice mi nám to za chvilku došlo, že to je asi v rohu, ale nemyslím si, že by se na to přišlo takhle rychle. No super, teď už tu mám armádu Dana. Nazdar. Já to, když jsem měl ještě jsem měl Buldra. Ach jo. A nemáš si ty Oh yeah. Měl jsi minerály na to? Jo? Já měl ještě 500 minerálů asi. Já 3. level za tyrany. Já mám 10. level za Zergu. Hele, ale teď kluci. nesmí být Dan a Matěj spolu. Dáte prosím arkádu. Ne. Normální, ale aby Dan a Matěj nebyli spolu. Jdeš do háje s těma arkádama. Tak já budu třeba s někým proti někomu. To bude dobrý, ne? Co kdybychom si dali 2v2v2 a Matěj bude sám. OK, beru si Já Dana. chci být s Danem, já chci být s Danem. Já jsem z vás všech nejhorší hráč. Nejseš. Vítku, ty asi těžko jsi nejlepší. Nejhorší jsem já, pak je Honza, pak seš ty. Já bych byl 100. Já jsem horší než vy dva dohromady. Můžeme to vyzkoušet, Vítku. Tak jo, tak já jsem teda s Danem, Matěj je sám. My vás vyučíme, takže, Já budu s Matějem. ne, postavíme vás proti sobě. Jeden proti jednomu. OK, tak mě ale musíte pozvat do party. Nejsi v partii už. Není v party. Hele, dáme nějakou, jo, tady to je dobrá mapa 1 versus 1. Dáme create. Hele, ne, Matěj, já nechci 1v1. Musíme, Tondo, tam jde o to, chápeš ten princip? A nebo se můžete vy dva spektátorovat, my si dáme souboj proti spolu s Danem. Ne. Ne, já nechci spektátorovat. Já chci hrát. Tak budeš rád. Hej, jak to, že si můžu dát jenom spektátora? Proč si nemůžu dát to? Protože kápoš jsem já. Hele Vítku, zkusíme, dáme, tak uvidíme, kdo je teda lepší. Fajn, a vem si Zergy. Zergy? No. Ale vem si jinou barvičku. Dáme co to je? Referní. Hele, já za proto se vůbec neumím. Začí, Matěj. Tak Rozhodčí. Kámo, to si dám. Já vám to můžu nastalovat, jo, tak to je dobrý. tak jdeme. Ty jo, Zergové, to teda nevím. No, tak to mě rozdrtí. Včera to by dali rozhodčího, jo? 0, 0, 1, 1, 4, 4, 5. No tak Jak se spektátor. to točí? Hej kluci, ale neříkejte, kdo co má kdo, akorát tračte. Ne, nebudeme, budeme radit. Budeme radit, v klidu. Jo, ale ani neračte tak, že tam tu armádu, co máte tam, tak tu přesun jinam, jo? Jako Ne, sakra, tohle nejsme debilní jako No. 2, 1, do pytle. Já vás zvědavě, co Vládá to ní. Zerg versus Zerg. tohle bude moc jako rozhodčí dělat. Nevím. Jo, já už jsem jednou byl rozhodčí, nic. Jo, Dane, viď? Je, budu asi tady, co? Možná nám rozhodčí může ukazovat. Tam a tak. Tak spektátoruju Failina. Ne, já chci Matěje. Ale my spektátorujeme vás oba. No tak jo, ale já chci, aby mi radil Matěj. Tak ne, v klidu, hele. Oba nás stavíte velice zajímavým způsobem, ale vypadá to, že dobře. Vítku, bacha na to, jo. Tondo, ty si jako zbytečně šetří, ty jsi teď si utratil na to, co si myslím, že si utratil. No, dobrý. A teď Tondo. No. Já budeme vám volno za začátku stavit radit úplně stejně. Teď postav overload. Vítku, udělej si nějaký drony, máš jich málo a máš hrozně moc. Ne, má supply limit, ať postavit overload a pak teprve dron. Vítku a tady toho dronu stáhni zpátky do těžení, no? Jo. Ten Overlord se dělá hrozně rychle. Pomalu teda. Super, teďkon, můžeš dál pokračovat Faily, ne? Hej. Já jsem si dal Ash a normálně vidím úplně, jak teďka se na co koukáš. Teďka hýbal si kamerou nahoru dolů. Teď Kdo? doprava Matěj. Matěj.
A teď se koukáš na Failena. To je dobrý, a já taky vidím, co dělá teď, úplně přesně vidím na kameru. A tady je pěkná zahrádka, vidíš to, Matěji? Vidím, ale dám se everyone. Dobře. Heleďte, přátelé, takže jdeme dál. Jo, jste na tom oba dva stejně. No, Máme být neutrální, takže nic. cože? Máme být neutrální, takže nic. Vítku, to nestav, to druhý. Co nemám stavět? To druhý, co stavíš. Ten Evolution Chamber? Jo, Ano, rychle, než se to postaví, výborně, tak. A postav si Queenu. To samý ty, Tondo, jo? Jo, snažím se, myslím, že to, co teďkom stavím, že to je to, co si mám postavit. To se těšíš bez Queenu. Hej, Dane, Vítku, potřebuješ vespy, takže vidíš vespa. co děláš? Kdo? Jo. kdo má koho? Všichni všechno. No já myslím jako, kdo má Vítka, kdo má Tondu. Ale Tondo, No, postav si dalšího overloada Jo. Udělej se expu. Ideálně si postav nějakou už armádičku. No výborně, hele. Dej bo počkej, já si teďkon to... Jo, dobrým, teď tě můžu poslouchat. Hele, klikni na tu kvínku, A dej jo. na budovu. expo si, ne, ať si nestaví expo. To je zbytečný, teďko nemůže. No tak, co mám udělat, tu armádu? No, naklikni zerglingy. Cože? Zerglingy. Zerglingy, rychle, zerglingy. A ty asi... Proč si nedal tou kvínou to Včko? Jaký Včko? Kdo se stavil kvůli tomu Včku. On se musel utočit. A co mám udělat Včkem? Hej Vítku, proč útočíš? Má se útočit až... Zablokila, teď na to máš. Výborně. Dobře. Hej, ale neřekl si, že má útočit. A tak to nemůže, teď je to hra. Ne, postav si klíč, znovu postav si klíč. Co, vždyť stavím Queenu. Co to bylo? Ale jo, když na to vystačí, to nebylo. Ne, tak rozšiřuje se tím creep, že? No to nejde, protože já jsem se bál, že mu na to nevystačí potom už energie jak to. No, jasně. Hele, to. Klikni na tu budovu No, a dej a klikni pravým na minerál. cože? Na minerál. A klikni pravým na minerál. Klikni na hlavní budovu a na minerál. Minerál? Na jeden minerál. Co to nechápu? Klikni na expu, nechtěl jsem říkat, že máš expu, ale klikni na expu No. a klikni na minerál. Jo, aha. Já ti jako nevu vůbec, jako já jsem tam hledal tlačítko minerál, jako. Postav si dalšího overloada. Můžeš klidně... Ježiši Kriste. Postav si 2 overloady. No. Postav si další klínu, tady XP. Dobře, Vítku, dobře. Udělej si víc těch R. Postav si nějaký... Čeho? Počkej. Hele, víš, To ty budovy, co máš tady nahoře, ježiš, já nemůžu říct, co to je. klikni na hlavní budovu a dej L jako layer. Jo, myslíš tohle? Jo, Vítku si na to docela dobře, aktuálně. Tondo, postav si... A běž, Vítku, běž do útoku. Dáme to, nedá Tonda. Ale Tondo, víš co? No. Vem obě ty kvíny, co máš a postav je dopředu k
TC expy, takhle ty zerglingy, co máš, a postavit taky TC expy. A vytvořit další zerglingy. Vem obě dvě ty kvíny, ty kvíny, rychle. No, teď jo, teď tam jdu. No, tak A ty to, Vítku, taky dělej další, jo? a postav si to, postav další kvíny, bude tady TC. A rychle zerglingy další, aby dělal žívek. A na ty těžící, no. Ale Vítek to za tohle to už umí, on už to za mě hrál minulý rok. Jak jsme hráli. To nedá. To už prohrál teď. Tak, super. Tak, super. Jakože takhle oba dva teď máte vlastně 2000 minerálů a to je hrozně moc. To by se vám nikdy nemělo stát do zardu. No především. Ale vem si, že Tady v těch, jakože, jako když je to v té, No jak Vítku, vidíš, že jsi lepší, ale já říkal, že jsme měli hrát za Protose. Za něj nehrál někdo z nás. Ale Dané, no, Tak to si myslíš ty. dáme si teď souboj, aby se to naučil. Ne, já nechci se dívat. No tak ale jak to je rychlý, jak to trvá tak 5 minut. Řešit toto, sakra. No, Hele, Dané, budeme hrát normálně. Hej, dej mi prosím rozhodčího. já si dám Zerga, abych se když tak pak na to mohl vymluvit. Jak to, že Vítek je... Dej si normálně, ono. Matěj, můžu být taky rozhodčí. Víš, já nám všem rozhodčí, ale to je o ničem. a já nechci být rozhodčí. Ty vole, na sebe si všichni. On nic extra neumí, než spektákl. Stejně víš, že vyhráš, tak je to jedno, ne? Ne, nevím. Třeba se zlepšil. Ale zase vem si, Vítek měl taktiku, že si vyráběl hned ty vojáky, na to Štonda si dělal spíš ex. Tak hlavně tohle to neuměl, zřejmě, no. Je to pravda. Já to neumím. Ale ono teda popravdě, jak to řeknu takhle. Dan řekl Tondovi, ať si udělá expu. A pak řekl Vítkovi, ať jde na útok. To je kdo, tenhle ten. Počkejte chvíli. Jo, já se dívám na Matě. To je vtipně, A jak jak furt můžu dát, posouvá abych tu viděl kameru. úplně všechny? No vidíš Dana i mě, ne? Nevidím jenom tebe. Tak si to někde zaklid, tam vpravo máš nějaký takový to chodítko, Vítku, pomož. Jo, teď vidím oba. No, koukejte si, jo, jak hraju, jo? A i na Dana, to budete hlavně vy potřebovat. Ok, já se budu dívat na Dana, protože já budu hrát za Terany. Ani jeden z nás nehraje profi, ale... No ale můžeš si koukat na oba, jako dá se to stíhat, zase tak zlý to není. A zatím to nic. To. Já jedu jinou taktiku, jo? Trochu. Takhle, vy jste nejeli žádnou taktiku, ale já jedu určitou taktiku. Ono se dá jet hodně taktik. A teď bych řekl, že to je strašně nefér. Co je nefér? Tak jako v podstatě, když Dané, Matěj, ty si nebudeš dělat ve Spingas, nebo kde si to budeš dělat? já budu koukat na Dana, A co je na tom počínu? To mě docela zajímalo. Co je podle tebe nefér? takže v podstatě, když
že Teran má taky lepší výhody, že když prostě Zerg má méně těch střílecích jednotek, že jo? Já bych řekl, že je to přesně naopak. Já Jo? bych řekl, že možná i Zerk je v tuhle tu situaci na tom líp. I když jako, tady jde o to, že prostě ty rasy jsou vyrovnaný, jako ať si říká, kdo chce, to chce, ty rasy jsou vyrovnaný. Já musím koukat... Já musím koukat na Dana. A učit se od ní. Tak na nehraj prosím tě tak nějak jako... Hraj tak nějak Overtime. pod vzorem pro mladší. Mladší, já jsem starší než Dan. No, ale Všichni tu jsou starší jak Dan. Ne, já ne, já jsem mladší. Ne, nejseš. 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 Dan je druhý nejmladší ze třídy, hned po Markovi. Počkej, Marek je nejmladší teda. Danek, kdy jsi narodil? 18. června 2003. Hej, a kdy ty, Honzo? Ty jsi taky Ano, vlastně já 2003. jsem že čím dřív, já jsem si myslel, že já nevím, že jsem se narodil v červnu, ale já jsem si myslel, že čím dřív, tím jsem, nebo že mladší, já jsem to. Já jsem 21. 2003. No tak, Vítek je tu nejstarší. Wow, už jsem nejstarší ze Se třídy. na to jsem přesně takhle jsem. Ani ne. Hej Mati, proč jsi mi tak rychle radil, že mám dělat takovýhle věci? To, co jsi mi radil, když ty to vůbec neděláš. Že jedu něco trochu jiného. Ale kdyby si hrál proti Vítkovi, tak už by tě tam taky šel už na tebe, ne? No jo, ale já bych udělal v tuhle chvíli tohle a tohle. Měl bych taky bylo jako něco, ono, opravdě, co se týče hry proti Vítkovi, to bych možná zvládnul. Kámo, to by 100% zvládnul. No tak- Ty večer říkáš něco jiného, ale já zapomněl, to si vlastně. Tak koukat, Dana, já si jdu kouknout, jestli to, jo. Dáme a neděláme zásadní nic. Hop. Docela dost zásadní, takovou výstřih. No, takže co tam stavím? Jo. A Dané, No. kolik je nejlepší tak postavit z těch věcí, co teď stavíš? Já nevím, tak jako to je různý podle toho, jakou jedeš taktiku, no. A teasere, kdybys tam teďka naběh, tak bys ho rozdrtil. Vítku, víš proč? Víš proč jako, jak ten princip spektátování hlavně nic neříkat? Jako ono Jo. já mohl naběhnout, ale ta hra by byla o ničem. Samozřejmě takhle se nad tím nepřemýšlí, přemýšlí se nad tím, jak vyhrát. Ale A ty- sorry, ale jako říct mi, že kdybych tam jako naběh a tak bych ho rozpetil. Sorry, prakticky kdykoliv z začátku by tam Zerk naběh, tak bych ho rozpetil. Já bych mohl, nebo ne kdykoliv, prostě tady jde o to, že on tam má úplně tak barikádu, přes kterou bych já neprošel. A já jsem mohl jet rychlou taktiku, rychlý To je Zerk. čurák tohle. Matěj? A neříkal jsi, že nemáme mít tolik minerálu? Jo, říkal, ale já jsem si trochu něco jiného. Vidíš, co jsi teď udělal toto? Jo, já když jsem hrál za Zergy, tak jsem pořád měl zkrátky to S a myslím, že Z a pořád jsem dělal Zerglingy a pak jsem jich měl 500. Proto jsem říkal přesně toto. Tohleto, to nevím, co je. A jo, to vím, co je. Neboj, Dané, nikdo to nevidí. A to je skvělý, že si tam můžeš nastavit to, co chceš, abys viděl. Já teďka se koukám na to, co produkujete. OK. Jo. Mhm.
Dané? No, Fakt si chtěl pustit ten reaktor. jaký? Ten, co máš u tam toho. Nahoře. Matěj, co to děláš? To, Já vůbec nevím, o čem mluvíš, Honzo. A tomhle. já už pracuju tam to. Jo, de facto dělám experiment. Co jo, docela dobrý. Ale měl by si pospíšit. Ticho, neruš. Stresuješ mě to, no, stresuješ mě, sakra. Ale to je vlastně dobrý, že u Zergo je úplně všechno živý. Hej Dané, No, ty buldři, ty No. ti tam nepracujou. sorry. Jo, ne, sorry, já to vím. Matěj, máš poslední možnost. Dané, proč u nějakých těch baraksů máš reaktory a nějakýho tečla? Proč děláš tohle z toho? Fuj, a Matěj, jak děláš ty? Ty jedny jednotky, čekej, to vymyslím, vykoumám to. Jo, takhle to dělá. Danuš. Danuš zadal určitě bleskovou produkci, úplně to vidím. Už ho tam hrát proti Tondovi? Ne, já nechci, já pak si dáme velkou společnou. Jo, dáme si pak už zase velkou společnou. Nebo ono sice tady to je takový docela zajímavý, ale Tak mě nebaví jenom koukat, abych si chtěl zahrát, že jo? Ta naše hra trvala tak 5 minut. málo To je už 13. Ale Matěj, ty Matěj. pořád šetříš. Jo, ty pořád šetříš. To jsem tak chtěl. já nemám ládovi. Já si výmluvu najdu, proč mám tolik minerál, neboj se. Co se týče tohohle, tak jako to Tak stav něco. to je docela dobrý nápad, tak jeden. Udělej si třeba nějakou expu. To samé, co ještě. Třeba tu na zlato. Ale jak dobrý jsou ty Thorové. Jak dobrý jsou Thorové. Dobrý, Oni jsou tak půl na půl. co ti na to mám říct? Nejsou zas tak úplně jako, že to. Ty jsou imba, jak se říká. Jsou prostě... Takže oni, jejich největší slabina, když hraje Terran proti Terranovi, tak ten Cruiser, ten Battle Cruiser je na ně nejlepší. Co jsi to postavil, Matěj? Proč jsi postavil to lensto? Protože se mi to vyplatí. Za aktuálně ekonomické situace se mi to vyplatí. A co? Jo, takový malý fifínek. Takový malinký skeníček. Kolik má těch skenů, Dan? Je, vy jste sousedí. Hele, ten tady fifínek. Tady u těch tvých zerglingů. A jo, oni tady jsou možná nějaký jedno, který je už. Jo, ale vy jste vážně sousedi. To neříkej. Vidíte, když něco ukážu? Jo. Jo, Ale my ne. A čím to ukazuješ? Normálně Alt G. Ale Vítku, podívej se sem. Já vím, já sleduju jenom teasera. Nesem.
Ty vole, teď začne s tím blbnout určitě. Ne, tam ne, sem, jak jsem ukazoval já. Já moc tam je. Co děláš? Honzo. No. Autě. Ele, Dane, proč to máš tu tam tu volnou věc? Co? Tam, já ti jako kdybych to řekl, tak to je hned jasný. Prostě ti tam stojí a nic nedělá. Pár věcí. Tady, Je. tady. Pozdrav to. Matěj, tak děláš jako- svarm hosty. Cože? Jestli děláš svarm hosty. Do piči, debilní. No a tohle je druhá výhoda teranů. No ne jako, ale zase vem si, oni nemají jak v podstatě vyskenovat ty Co? miny. Nemám co jak vyskenovat. No, Zerg, bude to nějak vyskenovat ty miny? Jo. Jde? Jo. Aha. A jak? Overseerem. By to bylo. Matěj, co to tu děláš? Testuju. Takovejhle bagr, jo. Hej, tak si ho udělej ještě na té tvý. Ten bagr, co jsi udělal, udělej i na svý expě. Jo, tak jako. Aby to byla výhoda prostě. Hej, ale ten overseer je krásný. Ale dále, Nebo aspoň to je to jak Co? vypadá. nic, ale ty máš takovou taktiku, že Kámo, tak by... Musíme někam. OK, kámo, a teď pojď. Já jsem ti stihnu nabít také zničit. Svá, doufám. Hej, vážně, Mati, udělej si ten bagr, co jsi tam udělal, udělej si i na té svý expě. Nás může Tondo. Hodím tady window maňku, která nechce zabít. Prosím. Honím tady window maňku, která mě chce zabít. Právě se prozradil. Prozradil. Ty jsi mě teďkom prozradil. To bych ti chtěl upozornit. Aha, Hej, okay. Mati, vážně, udělej si ten bagr tady, prosím. jaký Tondo, bagr. už mě štveš. Ne, teďkon a to nemám čas. Dobře. Jaký bagr? Mati, ještě, ty si pořád šetříš? Nemám, ne, overall teďkon mám, teďkon zrovna se soustředně, teď jsem to hodně ten window. No, myslím si, že overlordy opravdu máš. No, takhle jsem to myslel, tenhle ten bagr. Já vím, co jsem myslel. Prostě. Co, ukaž mi to, Tondo. Tady, tenhle bagr. Počkej. Počkej, kámo, nedělá náhodou, protože si myslím, že jsi to... Ale ten, ještě ten jeden bagr. Ten bych si udělal ještě jinde trošku. Necháš mi je, Dano, necháš mi je. Někoho? To půl. Mati se naštval. Kolik je? Je celá. Mám to Pár roučů. Já mám sor. Matěj, kdy si začneš dělat ultralisky? Mám. Když jsem rád zahrál, ty. Kam se díváš, Honzo? Proč? Tak pojď na atak, pojď. Budu.
Jenom se ještě mám kolik, počkej. Ještě mám, ježiš, já nevím počítat, a 75 volných těch místa, takže já se ještě nějaký upgradíky a půjdu, jo, za půjdu. Proč si neuděláš ultralisky? Protože teď už by bylo jasný, co chci dělat, takže... Hej, a co jsou, jo, ultralisky, no. Hej, a co jsou ultralisky? No já jsem se chtěla zeptat, to je jako, co je tam nejsilnější jednotka, a právě jsem zjistil, že se to jmenuje ultralis, takže to je stejně jedno. Jde o to, že jsem... Matěj útočí na tebe. Začni Jako prostě blít, to začni říkáš. blít, začni blít, začni. Nedoblil si. A Dan tě zatím zablil. No, dám zabil. Uvidíme, jak je zabil. Hej, víte, co je bombový? Že ty kokony jsou skoro nezničitelný. No, tak tady máme nextičku. Ty kokové jsou silný, protože by to pak nebylo dobrý. A on jako většinou kokon je míň odolný než to po něm. Hej, kámo, to nedáš, ne, jo? Jen tak ne. Oh, bacha na ty windowmanky, bacha na ty windowmanky. Co ne, co? Co? Ty jsi myslel, že se nechám nachytat, co? Takový nenápadný, takový čupekání malinký. Dobrý. Teď je záchrana. Pěkný, tu královnu dané. Králo si to nevydá. Ale že jsem zachránil ten menu. Teda Ty Warfrey. ty Warfrey, přesně. Dané? Nesmí nic říkat, ale... Co? Nic. Taková stavova, ne? Já neútočím teďko bez overseera. No, tak to děláš dobře. No ne, ale oni jsou ty menu potom slabý, tak co ale už Dané, tam se ti seknul nějaký vojáček. Už ne. Co? A to tam vlevo, tam těsně na tvojí základnou. Už ne, už je to dobrý. Já mu vidíte výhodu toho creepu? Aha. Jo, to není nějak veliký. Fantondo? Já si nemyslím. Ne, ale vážně on je nějaký větší. Za prvé. Creep. Zrychluje zergy. Zergové mají vyšší regeneraci. Ale představ si, kdybyste potom chodili ve skutečnosti, prostě taková živá hmota. Docela hustě. No. A mají vyšší regeneraci. Matěj, kam s tím jdeš? Či? No s tou věcí. Zatímco znepříjemňuje život ostatní. Já mám výkon. Jak říká to já si tady dělám takhle paky. A kam s tím jdeš? Čím zás? No s tím letím. Musím se vyjadřovat trošku líp popisovat. Nic, víš co, radši nic nepopisuj. No Plus to prdem. jo. Přesně. Hej Matěj, co jsi tam udělal? Co jsem udělal? No ty fifinky. Krvácející. Že jo? On co tady, že jo?
Kde? Ale on už umřel jeden. Oni pokud nejsou na creepu a jsou zahrabaný, tak jim to ubírá. No i když nejsou zahrabaný. Ne, A když nejsou zahrabaný, tak jim to aspoň ubírá míň. A co? Zatímco kdybys tam poslal toho, Ale prosím tě, ne. toho lítacího a začal na ní kadit, tak by přežili. Já šel na nějaký kadění. Jsou vermhosty, jsou tak krásný. Ty se sám pustí, taky jsou tak krásný. A dáte tam prosím ty Jo, footmeny. dělejte už. Víte co, protože vy nejste schopni sledovat. Není náš problém. Si jdeme zahrát svojí, ne? Já bych si rád zahrál ty footmeny, ty jsou nakrátko. Tak jděte už. Počkej, to no stresuješ nás tady všechno, akorát. Já mám ten limit a nemůžu teďka. Já za chvíli budu muset. Na zákoně musíš, to se stává. Honzo, No. a Feilin, nezahrajem si ty footmeny? Ne, já si s klukama, ale jim to trvá hrozně dlouho. Říkali tak zatím. ukázka. Zatím než to dodělají. My se dokladíme. Se podívám na skrončí. No, my už to končíme. A ne, oni si, my tady máme, jak to takhle dáme, jo, my tady hrajeme pro ně, aby se mi to ukázali, ale ne, oni si to jako lehko. Když já tady jsem? Jo. Hej kluci, já musím jít nakrmit zvířata. Jo. A teraz to video končím. Takže čus.